A nyní dovolte, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je Miroslav Etzler. Kouká, Miroslave, vy jste po faceliftu novým. Úplně nový design, 2018. Že jo? No, je to tak. Vy jste se úplně jako přeskupil fyzicky a myslím, že i psychicky, ne? Já jsem šel z vepříka do, dejme tomu zatím menšího vepříka a půjdu do úplného malinkatýho vepříka. Do úplného štíhlouše, jako. No. A nejen to, vy jste se tak jako i vnitřně, že jo? Takový ty všechny koníčky, co jste mýval jako pití a tak všeho se nechal. Ale stejská se mi po nich teda, to musím přiznat. Pravdou je, že já jsem měl poměrně dost bujarej život. No já vím. No tak pojďme si říct, čeho jste nechal. No prakticky jsem nechal úplně vše. Čeho? No ale tak u vás to není žádná drobnost, to je pití, kouření. No kouření, potom se mi stejská občas, no. Protože celá řada mých kolegů kouří, tak se na ně koukám s takovou závistí truchlivou. Pití alkoholu, to už mám na dosmrti, to už prostě nesmím. Protože... A nesmím neznamená, že nebudete, ale neměl byste. No, ono... ten rozdíl je v tom, že když pijete, když nesmíte, tak než se napijete, si vždycky řeknete, neměl bych. Ale jedna neublíží, že? No a vlastně jsem musel přestat pít kafe, bohužel vynechat všechny tučné věci. Musím vás, co se vám stalo? No, najednou vlastně za těch 53 let toho bujarého života se začaly ozývat zdravotní potíže. No. Tak problém jako s asi... kastlí, no. No, kastle už byla vyloženě na odpis, takže já jsem musel se stát nějakým takovým... A vy jste měl nějaký problém jako delší dobu, že? Nebo zdravotní. Zdravotní, jako. No, vážnější, jako. No, měl a nějakým způsobem se z toho všeho jako dostávám teď postupně toho hubnutí, protože jsem zhubl 17 kilo, což vlastně v době, kdy člověk přestane kouřit, není úplně jednoduchý. No to není, no. No ale... Já jsem přestal kouřit a přibral jsem 25. No. No. A ještě jsem měl jinou věc, nevím, jestli to nemáte vy, usínal jsem v 8 večer. A budil jsem se v 8 ráno. Tak to vám závidím. Že jsem tloustnul ještě v noci. A začal jsem žít jako mimino vlastně. Tak to já usínám taky někdy v 8 večer, ale budím se třeba ve 2 ráno. Ve 2 ráno. No a mě to spaní moc nejde. Ale vy jste přešel jako do úplně takového toho zdravého žití. Jako i stravu jste změnil? No musel jsem, já jsem... Nemyslím jenom, že hubnete, ale i jako zdravě ušíte. Zdravě, já nevím, jestli v dnešní době, kdy je všechno nějakým způsobem chemicky hnojeno a geneticky modifikováno, jestli se dá jíst zdravě. Ne, to na mě nemůžete takhle, já nedávno byl na besedě s vědcem a jsem se zeptal na genetiku a vysmáli se mi úplně. A genetický potraviny, to jsou takový naše dojmy trošku, ale jako dáváte si pozor na to, co jíte teda, nejen z hlediska kalorií. Já hlavně, když jsem se dozvěděl, jak bude vypadat můj jídelníček, já jsem se malem rozplakal. A oni vám to řekli jako doktoři? Nebo kde? Ano, protože oni vlastně při mým zdravotním stavu se to musí hlídat jako lékařsky. Aha. A když mi třeba řekli, že k snídani budu mít 2 plátky síra 20%, tak mi se chtělo vážně plakat. Počkejte, ale jako to vám doporučili, to vám nemůžou nařídit. Že? No nařídit vám to nemůžou, ale řekli, pokud to nebudete dodržovat, že mě zjistili, že já mám steatózu jater, což je taková libůstka, kdy ty játra jsou zarostlý tukem a zjistili mi, že mám 30 kg vnitřních tuků. 30 kilo. 30 kilo, takže těch 30 kilo musím prostě nějakým způsobem dát pryč, aby těm jatýrkům se dařilo zase lépe. Aby tam teď chodíte na kontroly? Chodím tam na kontroly. A jsou šťastný teda, jak se to s váma vyvíjí? Jo, říkali, že jsou zvědaví, jestli to vydržím. Jo. A já doufám, že jo. A psychicky, jak to máte psychicky? A je to hrozný. No ne, tak... Ne, opravdu. A tak to zvažte, že jo, protože to je takový to, že člověk pak ráno stane, říká, jsem úplně zdravý. Já to mám takový, já jsem úplně patologicky závislý na sladkým. A to já vůbec, to já prostě nemůžu vůbec. Jo. Sladky já nemůžu, takže já chodím kolem cukráren, koukám jako smutně do těch výloh, kde... Počkejte, a proč chodíte kolem cukráren, když nesmíte sladky? No, protože aspoň si, jako já si vybavuju tu chuť, jak chutná takový větrníček, nebo... Vy jste vlastně dožil. Vy už jste jenom. Já jsem víceméně dožil. Jo, tohle jsem žrával, to nebylo dobře. Tohle jsem pil, to jsem miloval. Teď už jsem jenom zdravej, no. Já to mám vlastně od kavárny přes cukrárnu, kolem řeznictví, pak navštívím mlékárnu a vidím vlastně... Taková křížová cesta. Je to takový, ano, je to takových
smutných pár zastavení prostě s křížem na zádech. A máte někdy přes den chvilku, když se cítíte šťastný? Ano, když jim mrkev. Jo. Tohle je vážně strašně zajímavá věc. Mně se velmi změnila barevná skupenství mých tekutin tělních, protože já s ním opravdu strašný kvanta mrkve. Na druhou stranu ta mrkev, jako tu vám doporučili naopak, jo? No mrkev je dobrá věc, protože ona nemá moc kalorií. Aha. A hlavně má ještě druhou věc, takovou, pro mě dneska bych řekl, takovou spásu malou. A to je, že ona je velmi tuhá. Jo. Takže trvá dost dlouho, než ji člověk pokouše. A já mám vlastně pocit, že hodně jím. No máte takzvaně zábavu na chvíli, že? To je jako, když dáte psovi umělou kost, on s tím... Přesně tak to je. Já se 23 hodin denně nudím a tu hodinu mám tu zábavu. Tak vy čekáte na ty doby, kdy můžete jíst? Přesně. No ano, na ty se těším. Za 2 hodiny už bude zase v oběd. A mezi tím máte takový mrkvovej dejchánek. Ano, mezi tím je to taková strastiplná pouť. Přemýšlím na krematoriem a na takovýma věcma, protože to si říkám, to je taková poslední vzrušující zábava, kterou ještě asi zažiju. No. Prosím vás, ale tak co tomu říká vaše partnerka? Tu to zatěžuje taky trošku? Nebo no my to máme tak, že totiž já jakoby hubnu a ona přibírá, že? Ona přibírá. Když se to doma vyrovnává. Takže my si to jako doma vyrovnáváme a už si začínáme půjčovat i oblečení. Což je docela teda, ne to, co ona nosila teda před pár měsíci, ale to, co nosí teď, to nám jako už docela sadí. Konečně unisex, takzvaně oblečení. Přesně tak, naprostý unisex. No ne, ale tak na druhou stranu při té vaší práci, jako je herec, tak tam je docela žádoucí, abyste byl v takový relativně dobrý psychický kondici. Já nevím, jak to je s tou psychickou kondicí, protože znám spoustu výborných herců, kde se nějak o nějaký úplně velký psychický pohodě nedá mluvit a jsou fenomenálními herci. Takže... To jo, ale jako pro toho herce je dobrý, když může být v kondici, no když nemůže, nemůže, no když je smrkví, tak je smrkví. Si umím představit, jak na jevišti občas vám vypadne mrkev z kostýmu. To je pravda, což no. Což máte na ty momenty, kdy je chvilku volno. Vy se tomu smějete, ale já opravdu i v divadle v kostýmu jsem jednou mrkev. No já o tom nepochybuju. No, protože se mi po ní stejskalo. Tak si mě vzal na jeviště. Miroslave, dávejte si pozor, kdyby se to zvrtlo v úplně nějaký fanatický obdiv k mrkvi. Ano. Mohli by vás to pak pracně dostávat. A taky si zjistěte, jestli moc mrkve neškodí. To já jsem nezjišťoval, ale upřímně řečeno, že by mě z toho pracně mohli dostávat, já bych se dostal aspoň na další oddělení, nebo respektive další obor medicíny. Jo. Protože já v současné době navštěvuju skoro všechny. A ta psychiatrie mě tam ještě chybí, takže si myslím, že kdyby se to zvrtlo v nějaký prostě mrkvový šílenství, tak bych zapsal akorát další lékařský obor do svého deníčku. No ne, ale a prosím vás, když třeba jedete s partnerkou někam na dovolenou nebo na výlenou, tak si berete mrkev sebou, protože v cizině třeba mají jinou mrkev. No my jsme naposled byli teda... Že přijedete, kousnete a fuj, to není moje baby mrkvička. My jsme naposled byli na Borneu. No, jak je to tam s mrkví? No, tam právě to bylo zajímavé, protože tam mě mrkev ještě nezajímala, tam mě zajímal chlast. Jenomže to je muslimská země, takže tam zase nebyl chlást. Jo, tam nebyl chlást, ani mrkev, že jo? Tam nebyla, no mrkev tam není, jako není. Zřejmě, nebo jsem se po ní nepídil v té době. V té době ještě. Tam mě zajímaly jako nezdravé pokrmy, ale zajímalo mě tam pivo. A to tam prostě nebylo. No. Pivo taky nemůžete? Ne, nesmím vůbec. Já totiž nemám jenom steatózu, já mám ještě další diagnózy. Nechcete se tady vytahovat, jo. Ale dobře, ale tohle to, že ta mrkev jinde chutná, jinak ona je italská mrkev, že jo, ta bude trošku jiná určitě. Tak vy jste dál než já teda smrkví. No nejsem, já si tak představuju, co se všechno může. Tak Italové mají vždycky ty svoje zemědělské produkty takový svoje, že jo. Italská mrkev, no, podívám se. To jste neskusil? Ne, zatím vůbec nevím o italské mrkvi. Že jste potom nešel trošku. A budou určitě, možná najdete i nějaký mrkvaře, jako jste vy, co to budou znát. A na předseda, webu... A Láďa Mrkvička bude náš předseda. Láďa Mrkvička, no, vy předseda. A na webu bude určitě někde diskuze o mrkvi. Opravdu? Musíte si dát bacha, ona je ta krmná, to není pro vás. Jako čím krmějí dobytek, ale tam budou no, určitě... To by možná bylo pro mě, když tam krmějí dobytek. Jo, to je. To že by vám dali kbelík a vy byste sypali si to do stánu. Chrouma. Ano. Ale ne. A já nevím, že existuje krmná mrkev. No. To fakt víte. No. Ale vy o ty mrkvi víte teda fakt mnohem víc než já. Tak o mrkvi si dá vědět jenom to, že je krmná ještě. A no. To je taková hnusná mrkev. Dá se říct, to je ta baby, když je stará. Ale mě...
Tak se stane krimnou. A dostane Jecler teda. Mě fascinuje ale, že je možný o mrkvi se bavit tady 20 minut. Na o čem byste se tu chtěl bavit? Ne, mě to fascinuje, protože pro mě to jsou vždycky jenom ty... A tohle jako... je jedinej pořad, který se mrkvi věnuje? Je to krásně. Vy jste viděl něco někdy v televizi o mrkvi? O mrkvi jsem toho viděl úplný minimum. Ty, no, opravdu. Není. A my jsme jediný. Možná, že jak se jmenoval ty dva králíci v klobouku? Bob a Bobek. Bob a Bobek. Ty myslím občas něco takového jedli. Ale o mrkvi tam bylo minimálně. Ne, jedný mrkev? A proč myslíte, že jsme se vás pozvali? Asi o světa? To říkali, konečně někdo z mrkví. Kdo o ní něco ví a taky s ní žije, má zkušenosti a tak dále. A taky jste nesklamal. Vrchní mrkvář. No prostě mrkvář, pak jsou všem mrkváče, to už s tím úplnou souvislost nemá. No ale jinak hrajete a všechno v plném nasazení, ne? Čili jo, hraju v plném nasazení, ba dokonce teda musím říct, že se mě teďka pracuje daleko líp, protože se méně potím, jo. Což je docela pozitivní. A když se potím, tak ale zabarvuju kostýmy růžovou, oranžovou barvou. Vy byste si mohl dát doména Miroslav Oranžáda Ecler. No, budu nad tím přemýšlet. A ten pot máte také zbarvený, jo? No, je to tak, no. Ale to není špatná barva oranžová, jednak je to bezpečnostní. Že když se potíte v noci, tak je vidět, kde jste. Když vyjdete spotřebovat z auta, tak to máte místo. Když měníte kolo, že jo, jistotý. Neverem, tak se no. Spotíte. No, no, nemusíte si brát tu bezpečnostní bezpečí, to je pravda, tu vestu, no, to vy máte propocený triko, to je to samý. A možná dokonce ta vaše oranžová svítí, to si můžete vyzkoušet, že se na to posvítíte. Ne, tak ale je to zajímavý přístup a druhá pravda je, že lepší mrkev než nic, ne? Když vám nic jiného nezbylo. I když... Ale jo, tak to já zase úplně nejsem jenom na té mrkvi, já si dám někdy třeba i třeba syrový květák. Už takovouhle surovost, jo? No. Také nesmíte zhubnout moc, to víte, jo? To vím, no. No, protože byste vypadal jako takovej rachejtle trošku, Marek. A to by k vám nebylo dobrý, musíte si zachovat tu mužnost určitou. Ale takhle ještě jedna otázka. Nedáváte si něco do té mrkve? Že jako vezmete mrkvičku, baby, a... To ne, ale napadlo mě, že bych si mohl ten odvar z mrkve třeba píchat do žil přímo, že jo? No, to byste mohl zkusit, no. Že byste se zamrkvil rychle, jako. Nebo šňupat sušenou mrkev třeba, to taky... No, nebo kapačku mrkvovou, že byste si udělal na noc. Těch možností ještě, pane Krauzi, já to vám povím. Ne, ale tak nějaký filmy chystáte, tohle hrajete, to no, tak... Ale hubnete furt. Zatím ano. No, tak to musíte zastavit někdy, ne? Jedno to se musí zastavit, až padne ta magická třicítka. Jo. Teďka říkám, padne... teď mám nějakých necelých 18 kilo dole a ještě 12 kilo a potom padne. No. A doma všechno dobrý vztahy se zlepšily? Já přesně nevím, které vztahy se měly zlepšit. Doma. Vy teď... Kolik vy máte dětí? Já mám tři. Tři, a čekáte čtvrtý, že? Čekám čtvrté, ano. Já teda nečekám, moje partnerka čeká, jo. No to čeká, je jasný. No a čili dobrý, to je vidět, že vztahy jsou výborný. Jo. Jsou? No to bude, když čekáte, jinak bych nečekal čtvrté dítě. Jinak byste nečekal. No. Až se malý narodí, dostane mrkvičku. No, bude mít povlečení s mrkvičkama, to jsem teďka koukal, že to je. Ale tohle čtvrtý dítě bude mít úplně jiný otce než ty předchozí, že jo? V tomhle ohledu. No, v tomhle ohledu ano. Takovýho mrkvovýho hubendíru a... Tam ale já jsem, když jsem plodil tam ty děti, tak jsem byl hubenější. To já jsem nebyl takový čuník, jako jsem byl teď zhruba ještě před půl rokem. No to je pravda, to byl... že jste si ukázal takový oblouk. No, ale no. Tak celkově tam ty znají jinýho tátu, než tady to čtvrtý, že jo? To... Ty znají prasátko a ty nebude znát mrkvaře, jo? To budu, když budu vyprávět ty starší o tátovi, tak on bude říkat, to není možný. No. Nebo budou říkat historky, jak táta pil něco a takový, no a tohle to nejmenší bude říkat, to asi nebylo otec. A třeba nebyl.
To nemůže nikdo vědět, protože já jsem kdysi jel v Brně tramvají a tam nastoupil takový zoufalej, hodně unavený člověk, hodně byl opilej a neúplně teda voněl. A ten řidič té tramvaje na něj vyrukoval, velmi sprostě na něj nadával. A můj kamarád, který tam byl se mnou, tak ten řekl, neřvěte na toho pána, to může být váš tatínek. Ano. Ten řidič teda dostal, ještě ho chytl úplnej záchvat zuřivosti a on říká, no dovolte, já svého tatínka znám, a on říká, vašeho tatínka zná jenom vaše maminka. Jenom maminka, no. To je svatá pravda. Takže kdo a vy ví... na to teď taky myslíte? Ne, já na tyhle ty věci nemyslím, nikdy jsem na to ani moc nemyslel. Nepatřím k těm otcům, kteří by chtěli si dokazovat, že jejich dítě je skutečně jejich. A to se dneska, je to hračka? Je to píchnutí do prstu, no. No, vytrhnete vlásek a skočíte na DNA a večer už zase budete pít v plný parádě. Miroslav Vesler!